Tak, pardon, drobné technické potíže. Tak, co nás dnes čeká? V rychlosti si vysvětlíme, co je to moderní forma podvýživy, proč k ní dochází a jak z toho ven. Malnutrice neboli podvýživa, ta základní definice je vlastně, že je to stav, kdy se nám nedostává základních živin, příjmu základních živin, a nebo jsou nějakým způsobem, nebo je nějakým způsobem ten příjem živin narušený. Podle té mezinárodní klasifikace nemocí, jak vidíte, se ta podvýživa vlastně dělí na 7 nějakých základních skupin. My se tou terminologií nebudeme úplně dnes zdržovat a v zásadě to, co chci říct, je potřeba rozdělit takovou tu klinickou podvýživu, kachexie, marasmus, jsou vlastně ty závažní klinické stavy, s kterými my se v běžné praxi nesetkáme a spíš to spadá do těch zemí rozvojového světa, kde zasahují vlastně lékaři bez hranic, a tady u nás to patří vlastně do klinické výživy, což řeší zase chirurgové. To, o čem se chci bavit já, a to, s čím se v praxi potkáváme docela běžně, tak je vlastně karence nebo nějaké stavy deplece, kdy vysvětlíme si, co to dál znamená. Karence je vlastně nedostatek, izolovaný nedostatek esenciální živiny, který pak vede vlastně k vyvolání nějakého onemocnění, a můžeme se bavit o tom, jestli to je hypovitaminóza nebo avitaminóza, kdy už vlastně dochází k absolutnímu nedostatku některých vitaminů, stopových prvků a vlastně ten organismus postupně selhává. Ty hlavní příčiny, které vlastně vedou k podvýživě, tak je vždycky je to spojeno vlastně se sníženým příjmem živin, to je jedna varianta, nebo dochází k zvýšeným ztrátám živin, například při okultním krvácení nebo při zánětech, sepsy a tak dále. A nebo jsou tam nějaké zvýšené metabolické požadavky. To si můžete představit třeba u sportovců, u dětí, u malých dětí to vídáme, na který jsou kladeny jako extrémní výkonnostní vlastně požadavky nebo požadavky na ten výkonnostní metabolismus, ale není to adekvátně hrazeno správnou dietou a nějakým přizpůsobením vlastně toho nutričního stavu. Já bych se dnes chtěl bavit hlavně teda o té chronické skryté formě podvýživy, takže můžeme zapomenout na nějaké ty rozvojové země, kde se to týká opravdu třeba těch dětí v některých afrických státech, kde můžete vidět vlastně děti s těmi nafouklými bříšky a sarkopenickými končetinami, to znamená, to nadloktí nemá třeba ani 11 cm a opravdu vidíte, že ten člověk neprospívá. Důležité je si uvědomit, že se nejedná o kalorickou podvýživu. Ty lidi mají dostatek vlastně energie, dostatek kalorií, ale chybí jim určitá nutriční komponenta. V tomhletom případě například ta podvýživa kvašiorkového typu znamená deficit proteinů, a to se pak vlastně projevuje tady tím typem onemocnění. Co se týče té chronické moderní latentní formy podvýživy, se kterou se setkáváme my v praxi, tak to je něco, co není na první pohled vidět, nebolí to, a když už to vyvolává nějaké funkční změny, tak ten člověk si to nemusí v první fázi vlastně s tou podvýživou spojit a nemusí si to dát do souvislostí. Mezi ty nejvíce ohrožené skupiny pochopitelně patří ekonomicky slabší osoby, seniori. U těch seniorů krátce se zdržím, to nemusí být způsobeno jenom nějakou neutušenou ekonomickou situací, ale velice často tam vlastně můžete vidět obecně snížený apetit nebo třeba nějaké gastrointestinální potíže, kdy ten člověk, horší kvalita chrupu nebo prostě nějaký zhoršený podmínky vstřebávání těch živin. A pochopitelně s tím stářím se to zlepšovat nebude. Takže u těch seniorů se s tou podvýživou setkáváme poměrně často a bylo by fajn na to upozornit, protože by stačilo třeba jenom pár látek v suplementaci
a ta kvalita jejich života by se výrazně zlepšila. Pochopitelně to uvidíte u lidí, kteří tu výživu moc neřeší, to znamená alkoholici nebo nějak drogově závislí, ty na tu výživu jako nemají čas a tam to očekáváme, ale nemusíme to nějak řešit, je to v podstatě jejich dobrovolné rozhodnutí. A velký problém vidím třeba u mladých dívek anebo obecně u dětí, který vlastně podléhají těm jednorázovým dietním excesům a velice často se setkávám s tím, že ten tlak na ty dívky je takovej, že vlastně oni si neuvědomí, že jsou na ně vyvíjeny úplně stejné požadavky z hlediska nějakého výkonnostního metabolismu nebo toho tréninkového zatížení třeba ve sportu, anebo i v běžném životě a nedokážou si tu výživu nastavit tak, aby pokryli vlastně nějakou základní bazální potřebu toho organismu, takže kolikrát jsou opravdu jako v těžkém deficitu v příjmu v celé řadě látek. Důležitý je uvědomit si, že ten stav nevznikne přes noc a vlastně já bych tu podvýživu rozdělil na prelatentní fázi, kdy vlastně ty depa vitamínů v organismu jsou postupně spotřebovávaný, ale nedochází ještě k nějakým funkčním změnám. V té latentní fázi už je to vlastně stav, který trvá delší dobu a postupně se přehoupne až do té subklinické fáze, kde už opravdu může chybět nějaký konkrétní nutriční faktor a postupně vlastně dochází k té hypovitaminóze. A na to se pak navazují vlastně ty zdravotní problémy. Co se týče těch diagnostických kritérií, tak základní otázka je, jestli vlastně umíme jako profesionálové nebo lidi, kteří se vlastně zabývají výživou, správně hodnotit ten nutriční stav populace v kontextu k těm dnešním výživovým nárokům. Není to nic jednoduchého ani pro odborníky, natož pro laiky a vlastně hodně často se budete setkávat s tím, že ty lidi vám budou tvrdit, ale vždyť já jim dostatečně, tak jak můžu být ve výživě, nebo já nemám hlad. Jenže tohle nesouvisí s tím, jestli máte hlad nebo ne, anebo s tím, kolik jídla jste snědli, ale vlastně jak to vaše jídlo je vyvážené z hlediska pokrytí a nároku vlastně toho organismu na příjem všech těch živin. Posoudit se to dá jednoduše buď biochemickým screeningem a nějakým testováním. To je samozřejmě finančně nákladná záležitost, jsou to částky řádově v 10 000 a v rámci prevence na to nebude mít každý. Přesto, když ten screening biochemický děláme, tak se tam ta podvýživa velice často ukazuje, pak si řekneme, kde nejčastěji. Mnohem jednodušší je udělat vlastně nějaký nutriční screening, to znamená udělá se nutriční anamnéza, anebo ten člověk i vlastně laik se může jednoduše podívat na to, jak vypadá ta jeho skladba talíře a jestli opravdu ty základní vlastně nároky jsou pokrytý nebo ne. A dost často zjistíte, že ne. Podíváme se dál, kde jsou ty nejčastější prohřešky. Co se týče vlastně těch zemí s vyspělou ekonomikou, tak ty faktory, který mění pravidla hry a který se podílí na té podvýživě, tak pochopitelně, kdybychom se o tom bavili v tom širším kontextu, tak se na tom podílí celá řada faktorů. My dnes z časových důvodů nebudeme všechny rozebírat úplně do detailu, ale v zásadě je to změna kvality půdy. Ten koloběh látek začíná vlastně už v půdě a pokud vlastně ta půda je nějakým způsobem vyčerpaná v důsledku intenzivního hospodaření, tak pak pochopitelně nemůžeme ty nutriční složky hledat na talíři. Ovlivňuje to jak tu rostlinnou výrobu, tak vlastně sekundárně pak i tu živočišnou. Obecně se mluví, že vlastně až 90% nebo 90% našeho jídla pochází z půdy, nebo je navázáno na půdu. Jenom asi 10% připadá pak vlastně na potraviny původem z moře a nebo z akvakultury v našich podmínkách. Když už se nám teda podaří něco v tom konvenčním zemědělství vyprodukovat v odpovídající kvalitě, tak vlastně nám do toho velice často hází vidle ten sekundární zpracovatelský sektor a posléze, který nám vlastně mění tu kvalitu potravin a když i tohle se náhodou povede, tak nám do toho hodí vidle stravovací návyky veřejnosti nebo spíš zlozvyky
Takže potom, když se dělá vlastně nutriční anamnéza, tak vidíte, že u velké části populace pořád převládají nebo inklinuje se vlastně k stravě typu junk food, fast food a tyhle ty technologie. A biopotravina nebo organicky vypěstované potraviny, to je pomalu sprostý slovo a velice často se to zbytečně kritizuje, přitom je to vlastně úplně normální základní norma kvalitních potravin. Druhá věc je teda, že když už ten člověk konzumuje vlastně přirozené potraviny a na tu výživu se nějak orientuje, tak bohužel v dnešní době a v kontextu zase k tomu, jak se změnily pravidla hry v rámci pěstování a výroby potravin, tak nestačí jenom vlastně takovéto klišé jako pestrá a rozmanitá strava. Je potřeba se vlastně o to zajímat, rozvíjet to nákupní chování, kulinární invenci a tak dále. Na konci to shrnu a bude to vlastně v tom řešení, jak té podvýživě předcházet. Genetický polymorfismus vynecháme, to je prostě individuální, to jsou individuální vlastně odlišnosti každého z nás. Každý může ty jednotlivé živiny v rámci svého metabolismu využívat jinak. Někdo prostě má geneticky zhoršenou využitelnost některých živin a nemá smysl to tady úplně rozebírat, ale v zásadě jenom potřeba si jako uvědomit, že i když jíte dobře a neprospíváte, tak může to být i jeden z těchto faktorů. A dost důležitá je i změna environmentu. Velice často se setkávám s tím odkazem na naše předky a že to taky jako nemuseli nějak řešit úplně do detailu, ale vlastně je potřeba si uvědomit, že to naše prostředí se zásadním způsobem změnilo. Pokud je to člověk, který pracuje převážně v sedavém způsobu zaměstnání, tráví většinu času vlastně v uzavřených prostorách, má tam úplně minimální fyzickou aktivitu nebo habituální aktivity obecně, do toho nesportuje, tak prostě ty nároky, ta metabolická situace je úplně jiná než u člověka před 100 lety, který vstával s úsvitem, chodil spát vlastně se západem slunce a trávil čas na čerstvém vzduchu a ten úplně jako do detailu tu výživu řešit nemusel, pro něj to bylo palivo a fungovalo to všechno tak, jak má a v nějakých ročních cyklech a tak dále. V dnešní době, kdy máte možnost jít do obchodu a koupit si cokoliv a pokud nemáte vlastně ten výživový styl nebo nějaký směr, tak je to čistě výsledek náhody. Problém jménem latentní malnutrice a toho, jak vlastně těžko se odhaduje nebo odhaluje, tak spočívá už v tom, jak jsem naznačil, že vlastně na první pohled není vidět. Nejsou to vlastně ty marantičtí pacienti opravdu v těžké podvýživě, kde vidíte úbytek svalů, tuků a je to na první pohled jasný. Takže tady ani nějaká aspekce nebo vyšetření pohledem, že byste si řekli, že ten člověk je v nepořádku, nebo když se to týká vás, tak to prostě nestačí. Málo kdo si tu nutriční analýzu umí udělat sám v takovém rozsahu, aby určil vlastně, kde k té podvýživě všude může docházet. A co se týče té senzitivity a specificity k průkazu malnutrice v rámci vlastně těch laboratorních vyšetření, antropometrických testů a tak dále, tak tam všichni víme, jak je to řešený v rámci prevence. V podstatě nula. Jo. Jde se jednou za 2 roky na nějakou prohlídku, tam se udělá nějaký základní screening, lipidogram a tak dále. Když to je v nepořádku, tak dostanete radu typu víc se hýbejte, míň jeste a tady máte léky. Není to úplně optimální řešení. Proč tomu tak je? Tak první faktor obecně v kontextu k tomu našemu životnímu stylu jíme příliš mnoho a nebo naopak málo. Tohle souvisí přímo s tím, jak je ten člověk vlastně pohybově aktivní. Pokud je to chronicky inaktivní jedinec, tak samozřejmě ten nadbytek jídla mu neprospívá a i když to bude zapadat do nějakých kalorických tabulek a do výpočtu bazálního klidového metabolismu a tak dále, tak většinou si tím jídlem vlastně ubližuje, protože ta metabolická situace není úplně optimální a prostě člověk je vlastně od přírody konstitučně nastaven na pohyb a pokud mu z toho života se ten pohyb vytratí, tak jak říkám, ty nároky vlastně na tu výživu se mění a je potřeba si tam potom sáhnout vlastně, je potřeba ukotvit příjem bílkovin
a vlastně snížit konzumaci sacharidů, snížit frekvenci jídla a tak dále. Ale to už jsou ty konkrétní rady, o tom ta dnešní přednáška není. Další věc je, že když už teda v nějakým způsobem nastavíme to množství a řekněme nějakou živinovou bilanci základní, to znamená příjem bílkovin, tuku, sacharidů, tak velice často vidíme, že ty lidi konzumují mnoho nekvalitních potravin, vysoce průmyslově zprocesovaných nebo zpracovaných a v konečném důsledku živinově znehodnocených. Pár příkladů tady vidíte vlastně na tom slajdu. Pokud se uměle navýší vlastně v tom nutričním profilu příjem omega-6 mastných kyselin, tak já tím vlastně zvyšuji požadavky na příjem tokoferu a tokotrienu neboli vitamínu E. Pokud se mi zvedne příjem cukrů nad to, co to tělo reálně vlastně za ten den potřebuje, zvedne se mi potřeba třeba hořčíku. Pokud tu potravinu nějakým nešetrným způsobem technologicky zpracuju, ať už jako v rámci toho zpracovatelského průmyslu polotovaru nebo i doma nějakým kulinárním zásahem, dochází třeba k výluhu řady vitamínů nebo ztrátě těch termolabilních vitamínů, jako vitamin C a spousta dalších látek. Tohle je taky potřeba vzít v potaz. A poslední bod, obecně jíme příliš mnoho potravin a pokrmů, jejíž kombinace je vlastně náročná na trávení a mnohdy obsahuje příliš mnoho antinutričních faktorů a kontaminantů. Souvisí to dost často s konkrétním výživovým směrem, to znamená, ten člověk se vlastně vědomě rozhodne třeba pro veganství, ale nedostatečně si vlastně o tom výživovém stylu nastuduje a pak dochází k tomu, že vlastně to tělo přetíží některou složkou, která je právě způsobená touhletou přehnanou selekcí. Takže když půjdete do nějakého výživového nebo extrémnějšího výživového stylu, je potřeba si k tomu zjistit spoustu detailů. Co se týče těch celosvětově nejčastějších nutričních karencí, tak pochopitelně anémie z nedostatku železa a pak deficit jodu. Co se týče toho železa, tak pokyn není k tomu, abychom to všichni plošně suplementovali, ale spíš jako dávat si na to pozor, jednou za čas to zkontrolovat, pokud už máte nějaké příznaky nedostatku železa, tak je fajn vlastně podívat se na to, jak k tomu dochází nebo proč k tomu mohlo dojít. Jedna věc je, že tam může být snížený dietární příjem železa, často vidíme i nějakou inhibici resorpce právě třeba u lidí, kteří inklinují k raw stravě nebo veganské stravě. Může tam docházet k maloabsorpci na podkladě nějakého zánětu vlastně ve střevě a podobně. Pochopitelně i fyziologicky může docházet k zvýšené spotřebě toho železa. To je většinou spojené se zvýšenými nároky na krvetvorbu, například u těhotných žen. A pak pochopitelně ty vrozené poruchy metabolismu železa, ale to jsou spíš jako vzácný příklady. Co se týče třeba toho jodu, tak jsou země, kde toho jodu je naopak nadbytek, například některé části Číny, a naopak jsou země, kde ten problém s příjmem jodu je opravdu jako dost závažný. U nás se to vlastně řešilo plošně jodizací soli v 50. letech. Tím se vlastně ten deficit v populaci částečně vyřešil, ale s příchodem vlastně zdraví stravy a velice často upozorňování na škodlivé účinky sodíku a tak dále, tak vlastně lidi mnohdy začali tu sůl omezovat a vypadl vlastně z toho potravního řetězce takhle důležitý zdroj jodu. Takže se to teď znovu objevuje a vidíme vlastně lidi, kteří mají i třeba pod 50 mikrogramů na litr tu jodurii. V české populaci mezi ty nejčastější vlastně deficity v příjmu živin můžeme mluvit o vitamínu D, tam je to vcelku jasný. Řekl bych, že plošně můžeme vlastně v té naší sezóně, to znamená od září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor, až vlastně do toho dubna můžeme doporučit suplementaci, základní preventivní suplementaci nějakých 500 000 jednotek vitamínu D. Pokud ten člověk
nemá vlastně ten dietární příjem vitamínu D z nějakých vzácných potravin a nebo se nevystavuje jako slunečním lázním, tak tohle to si myslím, že se týká prakticky všech. A v kontextu k tomu je fajn myslet i na vitamin K2, to znamená, pokud suplementuju vitamin D, určitě bych přidal i vitamin K2. Další často deficitní živinou je hořčík. Tam je to spojené s tím, co jsme zmínili v předchozích slidech, to znamená obecně vyšší frekvence jídla, vyšší obsah, vyšší zastoupení sacharidů v jídelníčku, prolongovaný stres, klidně z toho výkonnostního metabolismu, to znamená sportovci, ale nebo i takový ten pracovní stres. Všechno tohle to zvyšuje vlastně potřeby organismu na příjem hořčíku. Tedy další živina, který se vyplatí vlastně věnovat pozornost. Chybí velmi často i některé vitamíny B komplexu, nejčastěji vitamin B9, B6, B12. Je fajn, pokud trpíte nějakou dlouhodobou únavou, ta vitalita není úplně ideální, zkusit třeba na čas věnovat pozornost tomu B komplexu a sami uvidíte, že třeba po měsíční suplementaci nebo když to vrátíte nějakým způsobem do toho jídelníčku z přirozených potravin, tak se ten stav jako může výrazně zlepšit. Často chybí i zinek a selen. Dělal se průzkum, že v dětské populaci ten zinek vlastně chyběl asi ve třetině případů u těch dětí. U toho selenu se optimální zásobení vlastně ukázalo asi jenom u 5% populace z těch testovaných lidí. Takže je to reálný problém. Ten selen není potřeba ani zinek suplementovat, v podstatě stačí tomu věnovat pozornost v těch stravovacích návycích. Když se podíváte, jaké potraviny jsou vlastně zdrojem zinku, selenu, tak není problém to do toho jídelníčku vrátit a vytvořit si vlastně ten řekněme, návyk v rámci nějaké týdenní pestrosti. A co se týče vitamínu E, tak jsem zmínil, že ten by nám nemusel v zásadě chybět, ani vitamin C, ale problém je s tím, jak se ty potraviny vlastně průmyslově zpracovávají, anebo i v rámci nějaké technologie přípravy pokrmu dochází k těm ztrátám. A druhá věc je, že se vlastně navyšuje příjem polynenových mastných kyselin typu omega-6, omega-3 a tím se zvyšuje i potřeba vlastně toho vitamínu E. Velice často, když těm lidem nasadíme vitamin E, tak se ten jejich zdravotní stav taky zlepšuje. Není to pokyn k tomu, abyste vitamin E suplementovali, je jenom jako taková úvaha, že tohle není jenom problém vitamínu D a vitamínu C. Opravdu ten deficit se ukazuje v řadě dalších živin. Hodně často se diskutuje příjem omega-3, to už je dnes jako dost známá problematika. V zásadě, pokud nekonzumujete pravidelně vlastně ryby z chladných mořských vod a nebo nějaký vzácnější zdroje, řasy a podobně, nebo vajíčka třeba od lesních slepic, opravdu, který mají vlastně to přirozený environment a přirozenou stravu, tak budete mít problém i pokrýt nějakou denní potřebu omega-3 mastných kyselin. V našem průzkumu se ukázalo, že vlastně ten denní příjem v průměru je nějakých 90 mg omega-3 mastných kyselin na den, na osobu. Když si vezmete, že se doporučuje nějakých 500 mg, tak to je jako docela žalostný. Pochopitelně diskutuje se i vláknina. V zásadě nejde jenom o to absolutní množství vlákniny, který by mělo být teda zhruba 30 gramů na den, ale zásadně i nějaká její pestrost, diverzita, to znamená mít tam všechny ty vlastně frakce, solubilní i nesolubilní. A zase se vracíme k tomu, že je to o pestrý, rozmanitý stravě. Pokud to někdo jako pojme tak, že si přidá do jídelníčku psyllium a podobně, tak jsme zase jako nic moc nevyřešili. Je potřeba tam vrátit přirozený zdroje, celozrnné potraviny, zelenina, ovoce, luštěniny a tak dále. A pak samozřejmě další složky, nebudeme se tomu věnovat dnes dopodrobna, ale jsou to nějaké fytochemikálie nebo fytonutrienty, to jsou vlastně ty rostlinné sekundární metabolity, které jsou ve vazbě na tu rostlinnou stravu a opět je to něco, co nám v tom jídelníčku obecně chybí. Závěr, jak z toho ven, něco málo jsem už nakousnul v předchozích slidech. V první řadě je potřeba kultivovat svoje nákupní chování. To znamená, pokud nevěnujete pozornost tomu, co nakupujete, nevěnujete pozornost vlastně kvalitě potravin, tomu příběhu potravin, jak já říkám,
odkud vlastně ty potraviny jsou, jestli byly pěstované organicky, jak to zvíře žilo a tak dále, tak sice můžete jíst pestře, rozmanitě, můžete jíst třeba i základní potraviny, ale pořád to neznamená, že se blížíme k tomu, co bychom mohli považovat za optimální. A pořád to znamená, že dost možná budete muset některé látky suplementovat. Druhá věc, důležitý bod je skladba talíře. To znamená naučit se vlastně ukotvit v tom jídelníčku esenciální makroživiny. Vím, zní to trošku jako termiti odborný, ale v zásadě jde o to, že potřebujete se naučit na tom talíři vnímat, kde je bílkovina, kde jsou vlastně zdraví tuky a jaký zhruba škroby byste si k tomu svýmu výkonu měli dopřávat. Není to nic složitýho, ale zase nestane se to nahodile, automaticky je potřeba tomu tu pozornost věnovat a znovu opakuju, vidím to napříč všema profilama klientů, ať už u dětí, nebo u seniorů, nebo třeba u dospělé populace, která se o tu stravu zajímá. V podstatě nikdo nemá tu koncepci uchopenou v základu správně. Řeší detaily, ztrácí se v moderních dietních trendech a přitom základ je vlastně ukotvit tady ty hlavní návyky. To znamená bílkovina, nastavit si nějaký správný rozpětí, nějakou pestrost, rozmanitost těch bílkovin, to znamená, pokud selektivně vyřadím maso, ryby, zbydou mi tam vlastně v základu jenom tři zdroje, o to víc tomu musím pak rozumět. Takže ten, kdo jí plný spektrum potravin, nemusí tomu rozumět až tak do detailu a většinou na tom bude líp. A co se týče týdenní živinové bilance, tak v podstatě se bavíme o nějaké pestrosti a rozmanitosti v dlouhodobějším horizontu. To znamená, nevadí, pokud jednorázově si oblíbím třeba v sezóně, že budu baštit víc brokolice a pořád ten talíř bude převážně poskládaný ze zelené barvy, ale v zásadě bych měl respektovat nějakou sezónnost a týdenní živinovou bilanci. Takže snažit se tam opravdu, když se podíváte na ten váš týdenní nutriční profil, o nějakou pestrost, aby to nebylo 21 porcí masa za týden. Další důležitá věc, kulinární invence. Všichni chtějí recepty, málo kdo praktikuje. Takže internet je plný receptů, všichni se ptají, to je úžasný, to vypadá skvěle, ale je potřeba se tomu věnovat. Opět, když vezmete teenagera, který umí uvařit jenom čaj a teď ho hodíte jako do té kuchyně, tak vlastně ta kulinární invence je nulová. To znamená, on může mít skvělé nákupní chování nebo může mít vytvořený zázemí z hlediska vlastně těch přirozených potravin a tak dále, ale nebude vědět, co si z toho připravit, protože na to není zvyklý. Takže je potřeba se věnovat vlastně i rozvíjení tady těm kulinárním dovednostem, inspirovat se třeba v sektoru veřejného stravování, občas si zajít na dobré jídlo a zkoušet prostě nové recepty. A s tím souvisí vlastně ta chytrá suplementace. Co to znamená? Všechno, co jsem se snažil říct, je, že ta výživa, tak jak ji my vlastně v odborná veřejnost vidíme, tak je opravdu velice často nekomplexní, deficitní v celé řadě látek. Ale ten pokyn není, že bychom to měli vyřešit suplementací, tedy doplňováním formou nějakých doplňků výživy. Ten pokyn je, že bychom měli začít pracovat právě, jak jsem řekl, na lepším nákupním chování a tak dále. A pokud ještě nejste na té úrovni, že by to bylo vlastně v pořádku, tak zvážit právě i tu suplementaci. Myslím si, že je to cesta, jak vlastně začít a ty největší nešvary se tímhle dají vykompenzovat. V zásadě by se mělo suplementovat to, na co ten organismus má vlastně zvýšené nároky, a nebo to, co nám v tom jídelníčku prokazatelně chybí. Takže pokud sportuju, měl bych té výživě opravdu věnovat větší pozornost, protože ten organismus má vyšší nároky. Pokud nesportuju, pořád vlastně může docházet k deficitu řady látek a je fajn se jako o to zajímat. Za mě všechno, děkuji za pozornost, myslím, že jsme to časově vyčerpali.